Co bych o sobě řekl, kdo o mě nikdy neslyšel? Že jsem v podstatě takový jako velmi zvídavý člověk, který pořád hledá, kde je nějaká podstata věcí ukrytá. A protože jsem architekt, to bych taky teda, když tak řekl, že se snažím to, co nalezám, nějakým způsobem převést do něčeho takového, čemu se říká stavba nebo architektura. Ty cesty v architektuře nejsou cestama jako naučitelnýma. To nejsou cesty předem narýsovaný. Kdo si to tak myslí, že když vystudoval ten obor a na té škole mu určitý směry nastínili a on se po těch směrech vydá, takže má vyhráno. To já si právě nemyslím, to je možná moje docela velké štěstí. Člověk neumí v podstatě nic a že je potřeba se hrozně jako ze široka podívat na svět, neposlouchat jenom, co říkají architekti, zaměřit se na to, co říkají úplně všichni ostatní a to nějakým způsobem právě do té tvorby promítat. Stavba tunelu nebo navrhování tunelu je něco velmi nezvyklého, že? To je pro architekta v podstatě ani není úloha, že? Tunel je vlastně stavba, která nemá denní světlo. A stavba, která nemá denní světlo, otázka je, jestli je vůbec architekturou. Jestli se tam dá prostě s denním světlem nějakým způsobem pracovat, no tak nedá. Dá se nahradit umělým osvětlením. Bavilo mě právě ta velká neznámá toho objektu, toho architektonického objektu, ty jednoduché trubky, ty jednoduché roury, která vlastně nemá vlastně jiný členění, než je ten tvar sám, než je skládání těch cihel na vejšku, než je nějaká prostě atmosféra vyvolaná jenom teda úplně minimálníma prostředkama, který zbývají, protože jich není právě moc, že jo, v takovéhle stavbě. Takže objevování toho neznámého a vlastně velký strach taky, jestli se vůbec podaří takový průchod udělat lidsky přívětivě, jestli do toho lidi rádi půjdou, jestli se tam nebudou cítit v nějakém ohrožení, jestli se tam nebudou bát, jestli se tomu nebudou vyhýbat. Strašná spousta otázek, které člověka napadaly a z toho důvodu já jsem si právě i dělal všelijaký zkoušky, abych poznal takovýhle prostory, takže jsem i les do nějakých studní anebo do nějakých takovýchhle štol, abych si vlastně ujasnil, s čím se to člověk potýká, s čím si to člověk zahrává. To je malá stavba, opravdu jako velmi malá, ale neskutečně těžká. Když se projde tunelem z dolní části Jelení příkopu do horní části Jelení příkopu, co si se promění? Atmosféra dolního příkopu je jiná než atmosféra horního příkopu. To není vlastně stavba, která by se dala úplně zbourat. O jeho osud já prostě nemám strach. To se může třeba i zazdít, když se to někomu nebude líbit, přesto tam ten tunel ale zůstane a někdo to třeba za 50 nebo za 100 let objeví a bude to pořád stejný. Jestli by mě lákalo stavět ve světě, no
Já jsem si to trošku zkusil jsem, ale jaký je to svět, když děláte něco v Bavorsku, jo, tak to je tadyhle kousek za hranicema, jenom se tam jinak mluví, ale jinak zvyklosti a svět a všechno prostě se chápe úplně stejně. Moc mě to neláká, jo, protože obzvlášť ten exotický svět mě moc neláká, protože já si myslím, že kromě jazykových bariér, který nepovažuji možná za až tak zásadní, tak považuji za naprosto zásadní bariéry mentální, které se těžko odstraňují a v rámci té globalizace právě ta nemožnost odstraňování mentálních bariér páchá právě ty největší škody. Někdy se mi zdá, že ten export těch staveb někdy paradoxně kultura může škodit spíš než prospívat. Já jsem v životě takovouhle stavbu takhle velikou neviděl. Málo kdo ji viděl. Myslím, že když jsme si dělali i nějakou sondáž, jestli takovýhle velikánský budovy. Samozřejmě jsou budovy pro několik tisíc lidí zaměstnaných v nějaké společnosti, ale mají jinou formu. Třeba jsou na vejšku, že jo? Jsou to nějaký mrakodrapy nebo krychle nebo něco takového, ale tato rozložitá stavba přes 200 metrů dlouhá, 70 metrů široká, to byla velká neznámá, jak ji vlastně uspořádat, jak ji vlastně strukturovat, aby se člověk v té stavbě necítil jako v budově, ale téměř jako v nějakém prostoru, který zase má co nejvstřícnější, co nejpřátelštější, co nejdemokratičtější, zdůrazňuji, uspořádání, aby tam lidi netrpěli přes přílišnou klaustrofobii. Technická zajímavost, že ta stavba obkročuje nebo nějakým způsobem stojí nad metrem, že jo, respektive metro, tubus metra tou budovou prochází, tak to je taková jako velká technická kuriozita. A architektonicky já myslím, že to je asi největší otevřený prostor, největší otevřená kancelář široko daleko v České republice rozhodně a já bych řekl, nevím, kde by se našla asi větší budova, která má vlastně jeden otevřený prostor, ve kterém pracuje přes 2000 lidí. Často se právě klade taková ta otázka, nebo já dostávám tu otázku, jestli třeba česká architektura už je dostatečně světová nebo není. Jo. A mně ta otázka přijde naprosto špatná, vůbec vlastně na ní nechci skoro ani nikdy odpovídat, protože si myslím, že formálně je prostě dobrá, podle všech formálních znaků je světová, je srovnatelná, je měřitelná, ale není dost prostě česká, jo? Není dost národní, není vlastně pro svět vůbec zajímavá, protože je tomu světu tolik podobná, že se řekne, tak to je prostě, to je jako všude. Ale ta architektura, která je světová, tak se hodně často právě pojí s tou zemí původu. Ale ta česká je prostě nějak všem podobná, ale vůbec prostě zemi původu neprozrazuje. Takže já si myslím, že vlastně děláme hrozně velkou chybu, že se snažíme dostat se do toho světa tím, že se naučíme
podobně zpívat, jako zpívají oni, teď to řeknu jazykem prostě nějakých populárních hvězd, ale zapomínáme, že pro ně budeme zajímaví teprve, když budeme v něčem originální. To přece platí o filmu, to platí o výtvarném umění, to platí o muzice, to platí úplně ve všem. My se prostě do toho proudu nějakým způsobem musíme obtisknout. A jestli se nám to nepodaří, tak nás to spláchne prostě. A to je škoda, kdyby nás to mělo spláchnout.